Dobrý den, dámy a pánové, dneska 14. května 2024 a hostem KTV Live je bývalý premiér Jiří Paroubek. Dobrý den, pane Paroubku. Dobrý den. Já bych se vás rád zeptal, co říkáte na rozpory v koalici? Tak rozpory v koalici mě samotného překvapilo, jakým způsobem se stupňují. Tak v těch posledních dnech dokonce předsedkyně jedné koaliční strany Adamová Pekarová přišla na to, že pro ně není přijatelná jako eurokomisařka paní Nerudová. Nic proti tomu, to je opravdu slabota, ale říkat tyhle ty věci na veřejnosti je nerozumné a z hlediska koalice vlastně jenom svědčí o tom, že jsou mezi nimi rozpory, že si třeba nedokáží mezi sebou zavolat, normálně komunikovat, vyřešit to na nějaké koaliční radě. Tohle to je ukázka toho, že ta koalice se blíží do velkých problémů. Co říkáte na Nerudové predátorské weby? Tak, pokud, ano, to je dobře, že připomínáte pana, tuším, docenta Tulaju, teď už emeritního rektora Opavské univerzity, když měl být jmenován ministrem pro cosi, já jsem nepochopil, co tam se dvěma pracovníky jeho předchůdkyně dělala jako ministrině, takže on měl být pro vědu výzkum jakýmsi ministrem, tak se objevilo, že vlastně on, a do té doby to nikomu nevadilo, byť se stal rektorem univerzity, že publikoval několik článků na takzvaných predátorských webech. Mě chviličku trvalo, než jsem zjistil, co to je, ty predátorské weby. Jsou to prostě takové weby, kde sbíráte publicitu, ale oni nemají prestiž. Dáváte tam své odborné články a pak se na ně odvoláváte, když třeba se habilitujete nebo když jdete do nějakého výběrového řízení. Takže je to svým způsobem takový podvod. Ne úplně veliký podvod, ale takový podvod. No a pan docent Tulaja z toho vyvodil správný závěr. Skončil v čele univerzity, to je jedna věc, ale přestal mít zájem o to stát se ministrem se dvěma pracovníky a ještě půl pracovníkem pro správu IT. Takže ministrem s miniaturním ministerstvem. Takže chtěl bych říci, že ten projevil jistý rozum, odešel, sice s mírnou ostudou, ale pochopil, že to takhle nejde. Paní Nerudová, to je jako takový malinký hrošík. Takový hrošíček, který prostě po ní to stéká, když se něco objeví, nějaký problém. Stejně tak jako na Mendelově univerzitě, když se tam v podstatě prodávaly tituly, tak se k tomu nehlásila. Přitom nikdo jiný, nežli ona, nikdo nebyl jiný rektorem, nežli ona té univerzity. Takže v té době, kdy se to dělo, tak ona prostě měla tu nejvyšší funkci v té univerzitě a že by o tom nevěděla, to je málo pravděpodobné. Takže paní profesorka nás teď zásobuje svými moudry. Ukazuje se, že ani pro významnou část koalice není přijatelná. ODS se vyjadřuje taky v celku záporně, takže pro opozici samozřejmě není přijatelná nikdy. Takže já jsem si kdysi myslel, že je rozumná, když ji angažovala ČSSD pod vedením Mamáčka. No ale ukázalo se, že je to typická pravicová politička, která ale těm makroekonomickým věcem moc nerozumí. Takže bylo by dobré, kdyby zkrátka dělala něco jiného, ale jak to vypadá, tak do toho Evropského parlamentu má šanci být zvolena. No a pak budeme trpět, co všechno bude říkat.
Věc, která trápí většinu občanů České republiky, energetika a inflace. Co vy na to? Tak dneska jsme měli tiskovou konferenci, protože já jsem také lídrem své strany do voleb do Evropského parlamentu, to je potřeba vidět, a každý týden se věnujeme nějakému tématu. Před dvěma týdny to byly důchody, důchodová reforma, minulý týden to byla bytová výstavba, která stagnuje nebo spíše klesá, takže my máme nějaké rezervy. No a dneska jsme se věnovali problematice energetiky, kdy jsme měli odborné stanovisko naší energetické komise. Já jsem uváděl takovou krátkou analýzu toho, těch příčin, proč vlastně došlo k vzestupu cen elektrické energie a proč a jak to udělat, aby ty ceny naopak šly dolů. A ta cesta je v zásadě spočívá v tom, že by bylo možné, pokud by tato vláda toho byla schopná, a jakože není především ochotná, tak prodat 30% nebo to, aby 30% akcionářů, soukromých akcionářů ČEZu prodali své podíly státu. Takže nejde o žádné gotvaldovské vyvlastnění, ale jde o to, aby tito lidé dostali podle ceny na burze plus nějaký bonus, dostali vyrovnání, a aby tedy stát mohl stanovit rozumné ceny elektrické energie. Takže v zásadě velkoobchodní ceny, tak aby tomu každý rozuměl, to jsou výrobní ceny, takže ceny nákladů v podstatě, za kterou se vyrábí ta elektrická energie, plus nějaký mírný zisk, takže to by znamenalo pokles cen pro malospotřebitele, takže pro domácnosti, ale také pro podnikatelský sektor, což by zlevnilo výrobu a zvýšilo konkurenceschopnost českého průmyslu, českého hospodářství. Takže to jsou nanejvíc žádoucí věci, které by se měly udělat. No a pak je tam celá řada dalších věcí, které jsou v zásadě detaily, ale myslím, že to naše stanovisko odborné je správné a dobré. A kdo se o tu problematiku více zajímá, tak jej najde na našich webových stránkách. Není to ani týden, kdy jste byl hostem televize CNN Prima News pořadu 360 stupňů Pavliny Wolfové, a na mě to prostě vyskočilo na sociálních sítích, jinak bych neměl možnost to vidět, protože hodně cestuju, ale zaujalo mě na tom to nehezké chování pana Peksy od Pirátů, nevychovanost vlastně té mladší generace. Co říkáte na tu kulturu, kterou oni poslední dobou předvádějí? A když to tak vemu, tak... No tak především pan Peksa narazil. Takže kdybych neměl životní zkušenost, pan Peksa si zřejmě myslel, že už jsem senilní, tak jsem s ním trošku zametl. Neříkám, že jsem byl nějaký přehnaně nezdvořilý, ale na hrubý pytel, hrubá záplata, takže jsem mu řekl, že je hlupáček a že se směje vlastní blbosti, protože on nebyl připraven na tu debatu. Takže jít do televize a nebýt připraven na debatu a pak to maskovat nějakými vznešenými řečmi a bláboli tedy, a pokoušet se o osobní útoky, tak je trapné. Někdo si to nechá líbit, já jsem ho spráskal jak psa a myslím si, že to byl správný přístup. On také podle toho odešel z toho studia a myslím, že si tuhle tu lekci, kterou dostal, bude pamatovat hodně dlouho. Myslíte si, že se z toho ponaučí? Tak samozřejmě jsou lidé, kteří si to nechají líbit, já si to líbit nenechám. Pokud někdo se mnou chce diskutovat věcně, tak jsem na to vždycky připraven, ale problém těch lidí z koalice je, že tedy argumentačně nestačí. Takže to je ten důvod těch osobních útoků, které mají toho protivníka ve studiu vyvést z míry a udělat z toho hádanici, které se nepozná, kdo je horší.
Pane Paroubku, a na KTV bývá zvykem, že poslední minuta je hosta KTV. Můžete říct cokoliv chcete, co máte na srdci? Tak já bych především chtěl, aby lidé pochopili význam těchto voleb. Ono se tu říká u každých voleb a někdy je to blábol, ale teď jde prakticky o řadu důležitých otázek, takže jak bude vypadat Green Deal, zda se přehodnotí nebo se nepřehodnotí, zda se nechá tak, jak je, to znamená v podstatě útok na český průmysl, imigrace, jakým způsobem ji budeme zvládat nebo nebudeme zvládat. A ten Green Deal, to je třeba také o spalovacích motorech. A samozřejmě mír na Ukrajině. Pokud budou zvoleny ty strany, které dneska tvoří vládní koalici, a jestli takové strany budou zvoleny celoevropsky, no tak toho míru se nikdy nedočkáme. A my potřebujeme mír, žádnou válku, my potřebujeme dobrou bezpečnostní situaci, aby v našich městech nebyly zóny, kam se normální, běžní lidé bojí chodit, jako je tomu v řadě západních metropolí. Já děkuju za váš čas. Také děkuju. A naschledanou.